1560. Takže to je 210 na osobu a rok. Jasně, ale tím nemůžeme říct, že to je jako nebude. Ty peníze na to potřebujeme, tím vlastně máme ty peníze na tu technologii vydělat. Tak to prostě... A minulé jsme se drželi v jaké cenové relaci? No, vždycky jsme to dali tak někde na půl, no, vždycky tak nějak na půl. Prostě. Já vím, že jsme to říkali, že jsme říkali, jak jsem argumentoval. Vždycky na půl, jo. Nikdy jsme nešli na krev, akorát důvody jsme šli na krev, to jsme dali, teda jako jsme z ní zvedli hodně, jako, jo, nebo to, jako, že jsme šli na tu maximální, co jsme si řekli, že by bylo to jo, ale u stočního tady ne, tady se musíme řídit tady v těchto intencích. No, takže říkám. No, když se takhle vezme, že to je to 200 národ, tak to jsme takhle vezme. Není to hrozný, myslím, že to asi... Asi jo. Asi myslím, že je lepší tam mít... Ale vždycky, hele, stejně nikdo nezabývá, stejně budu některý, jak se říká fakt, to je jako... Ale tak to jako je normální, tak jako když se zdražuje, tak se zdražuje, všecko se zdražuje, to jo. Jo, ale tak hele, my stejně budeme zase příští rok, budeme muset navyšovat Určitě. Může se zase promítnout, že příští rok to bude naposled. Příští rok to bude naposled. Jo, tak tam stejně budeme. Protože se končí na 10 let. Ať si uděláme prostor pro to, že nemusíme třeba příští rok navyšovat do toho. 56. Nechám hlasovat o 56. Michale, jaký máš? 56. Marťo? Asi jo. Mně se to zdá jako dost, ale dobře. Já původně jsem tam dal, když jsem to slyšel, takže schvaluje, takže jdem. Zastupitelstvo obce Lovčičky schvaluje cenu stočného pro rok 2024 v částce 56 korun za metr krychlový odpadní vody s daň přidané hodnoty, na s DPH. Kdo je prosím pro? Proti? Zdržel se. Tak. Takže dobře. Takže máme 56 korun a jdeme dál. Tak, to bylo žádost o poskytnutí dotace z rozpočtu obce Lovčičky. Tady se jedná, letos bude Lovčická steč, 15. června, takže jste všichni samozřejmě zvaní. A žádost je stejná jako loni, 40 000 korun, s tím, že samozřejmě vstupné si bude vybírat obec sama, takže tam bude mít příjem z toho. No. A jinak potom občerstvení si zařídí. Ne. Hasiči ne, že to nezvládají, nestíhají, budou tam nějaké závody, myslím, že Matěj taky mají hasiči nějaký, nevíš, ne? Děcka má nějaký závody, nevíš. No nevím, to je jedno. Takže to bude dělat Magra. Si to domluvili, jakoby šermíři si to domluvili s Magrou. Jo, jako proč ne? Tak, zastupitelstvo obce Lovčičky schvaluje žádost o poskytnutí dotace z rozpočtu obce Lovčičky těmto subjektům. Inka Brno, Lovčičská steč 2024 v částce 40 000 korun. Kde je prosím pro? Proti? Zdržel se? Veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace z rozpočtu zase Inka Lovčická steč 40 000. Zastupitelstvo obce Lovčičky schvaluje veřejnoprávní smlouvu o poskytnutí dotace z rozpočtu obce Lovčičky těmto subjektům. Inka Lovčická steč 2024 v částce 40 000. Pověřuje starostu obce podpisem smlouvy. Kdo je prosím pro? Proti? Zdržel se.
Tak, to by byl tady ten materiál, to je dva. A teďka ještě, pokud má někdo ještě něco do bodu různého, ještě z prvního, tak jinak jsme vyčerpali, ještě nevyčerpali, ještě jeden materiál. Jasně, mimořádný materiál, pardon. Takže mateřská škola Lovčičky žádá o souhlas přijetím sponzorského daru ve výši 8 000 korun od hudebního společenstva Utnice, to je každoroční dar. A finanční prostředky by měly být vhodně využity na poznávací kulturní sportovní činnosti dětí nebo nákup nových pomůcek a zahradního vybavení dle našeho uvážení. O využití finančních prostředků budeme informovat výbor hudebního společenstva písemnou formou, toto píše paní ředitelka. Protože obec je zřizovatelem příspěvkové organizace mateřská školy Lovčičky, musí zastupitelstvo tento dar přijmout anebo odmítnout. Takže zastupitelstvo obce Lovčičky schvaluje přijetí sponzorského daru od hudebního společenstva Otnice v částce 8 000 korun. Ukládá ředitelce mateřské školy, aby písemně informovala o využití této dotace dárce, to znamená hudební společenstvo Otnice. Tak, kde je prosím pro? Proti? Zdržel se. Tak. Tak, tím pádem, tím pádem jsme vyčerpali dnešní zasedání a máš slovo. Jenom omlouvám se, dovedl jsem vás omínil, byla tam není tam přes 3 000, teď jsem pěkně psal a teďka to povadla. Každé 3 roky, každý rok jsou tam 200 000, takže tohle to jsou prostředky na obnovu čistých, takže máme to 200 000. Takže se nehádej, když říkám, že to je takové, anebo se potom vždycky doptej. No, mě to strašně rozčilí. To mě fakt štve. Takže děkuju, máte ještě něco, povídejte. Pokud tomu tak není, tak můžeme ukončit, Peťo. Jo, to není asi zasedání úplně, ale jak to číslo ještě materiály, do kterého zastupitelstva to je na tím. No. Než to číslo, tak aby si to řadilo chronologicky. No, to je právě ty stránky, to tam nějak jako prostě... Tak oni to vezmou jako, tak jak ty to zadáš, bez znaku. Si rozklidnout ten filtr, ten datum zastupitelstva, pak je tam je to zase na jednání s tím správcem strany. Když to budeš číslovat tak, aby to šlo postupně, tak ono se to bude postupně řadit. Já jsem to zkoušel, ono to není tak jednoduchý, jako jo. Já jsem to zkoušel. Všechny materiály stáhnout jedním kliknutím, jako, protože... Jo, já jsem to zkoušel, jo. Ale... No, tak to by... Jo, jasně. Jo, já se na to ještě podívám. Já se na to podívám a nějak to ještě zkusíme pořešit. Tady se zkusím zeptat. Třeba něco dělám špatně, jo, já nevím. Prostě musíš řadit první rok, pak měsíc a nakonec se kolem. No tak já to dělám, já dělám zastupitelstvo, pak dávám kolikátý zastupitelstvo a materiál. 1, 2, 3, vždycky třeba 4, jo, ale na těch stránkách je to prostě, tam si zadáš, vybereš z toho ten datum, jenže tam je to přeházené, tam to musíš vybrat. No a to nevím, jak se to tam, jaký oni mají algoritmus pro to řazení. No, to nevím. Možná to můžu dělat 1, 2, 3, 4, ale kdo si to zase bude pamatovat, že jo? Nebo květen tam psat, no, možná měsíce tam psat. Místo čísla, tak tam psat měsíce. No. Když začne dřív rok, pak měsíc a pak to datum, tak to se řadí prostě, budeš mít roky pod sebou, pak tím měsíc já to zkusím. A ty datum už vlastně nebude rozhodný. Já to zkusím. To se řadí podle těch měsíců. Já to zkusím udělat. No, dobře, já to tak zkusím udělat. Tak, má ještě někdo něco? Pokud tomu tak není, tak já bych ukončil dnešní zasedání, ale prosím tě, vypni kameru, děkuju.